Jsou všude. Co? Kdo? Zeťáci. Narazíš na ně všude. Nezapomínej, že jsi to byl ty, kdo je sem pozval. Já se asi udusím. A, Claude, právě včas. Jindy, Charlo. Mám zpoždění, čekají na mě. Charlesi, jak se máte? Skvěle, a vy? Mám hrozné zpoždění. Přijdete 17. června? Proč? Co se bude dít? Hraju Ježíše. Ale nebyl Ježíš. Zdravíčko, Claude. Mohu vás pozvat? To ne. Hej, Claude, tak večer! Co? Jak to večer? Budeme slavit šabat! Když byl minulý pátek! Koná se každý pátek! Přijedu Kofiovi. Zdrží se dlouho? Mluvil mlhavě. Vlastně řekl na dobu neurčitou. Na tom není nic mlhavého. Marie, je to tady. Oni migrují. Migrují! Naši jsou vážně roztomilí. Jak dlouho jsou svoji? Vlastně to bude... V červnu 40 let. Je to příležitost sezvat celou rodinu. Jak celou rodinu? Vaše rodiče. Můj otec nepřijede. Večeře v Pekingu se nepovedla. Moji rodiče na vás čekají už hodinu. Sedím před vaším tatínkem. Ale já ty lidi neznám. Asi jsme si spletli Číňana. Jsou zpátky. Všichni jsou zpátky. Máme 10 minut. Překvapení! To je neštěstí. Co se zase děje? Ti Číňani nám ukradli pokoj. O pokoje jsme losovali a ty a máma spíte v jurtě. Cože? To je milé. Dáte si pomeranč? Z Jaffy, skvělý. To jste asi neochutnali ty z Konstantin. Šalom. Šalom aleikum. Všichni mají problém. Tohle je přehlídka sociálních případů díky zeťákům. Mohl bych ochutnat omáčku? Viděl ses? Seš tlustej jako prase. Sadistická ženská. Co jsme komu udělali, Claude? Netuším. Co jsme komu všichni udělali? Jak se ve Francii říká, každému, co jeho jest. Brzy v kinech.